Chtěli jste se někdy stát... Chtěli jste se někdy stát pavoukem? Jestli jo, tak ta hra vám to umožní. 2 player oby... To je debil. Jdeme. Ohňek. Pečený pavouků si dáme. Tyhle. Pojím. Tyhle. Moc. Pomoc. Do prdele. Ne, exit, pomoc, pomoc. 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 Dobrý. Sorry, typko. Takže. Tyhle, ne. Jdeme. OK. Jam. Poing. No, to je velký speedrun teda. Počkej, já jsem narazil do zdi. 3, 2, 1, pium! Spiderman přeskočil kontejner, narazil do tyče, povedal do piče. Back to mommy. Až budem daleko, tak mám revive. Hej, pomoc. Já nevím, mi to prostě nestřílí. Prdel neprdaluje. Do prdele, no tak to vidím ještě na dlouho. Spaveno. You motherfucker. Tum. Jasně. Tum. Ty ne, pomoc. Co hodí? Ty jsi mě ale zhodil. Ty vole, já tady padám jak božralej. Takže. Boing. Takhle trošku si pohni, ne? Střel, ty vole, střel! Jestli si musíte zahrát, tak máme nedoporučuju. Jestli chcete, aby jsem vám začal dávat jakože Robloxové hry do popisku, tak dejte like. Jdou. To prdele. Taky. Jdu tam dávat přes protože on je hej, úplně ta stejná, že se spadl. On je aj na Google je taky Roblox, víš? A ty dáváš odkaz přímo na tu hru. Takže jestli chcete, aby jsem začal dávat odkaz na hry do popisku, tak dejte like. Pokud tady bude 10 000, pokud tady bude třeba 5 lajků, tak začnu dávat hry do popisku. Dobre, pojď sem. Revive. Já si nespadnu, ty jsi spadnul. Pomoc.
Pojď. Pojď. Jsem tam. Já nemůžu dát. Posrala stěna. Tak ne. Pojď. A tady, stůj tady. Stůj tady, ty vole. Stůj. Hej, ale já jsem to za tamhle, ale to je první. Já to je první, jsem to za tamhle. A taky. Prostě. Tak já to bych taky měl spin. Daily spin, ne. Já jsem dostal revive taky, ale málem jsem měl Gold Spidera. Já mám rozblazený ksicht. Doufám, že se vám líbí můj skin. Tak už jsem profici, ty vogo. Ty jsi mi zničil moje, že jsme profici. Ty jsi totálně zničil. Pojď. Jo. Jsi dement. Tak nahoru, pojďme, jdeme. Wow. Stoj tam. Já jsem tady spěl tentokrát po druhé, ale mě to prostě nešlo se chytit, chápeš tam? Teď tam nešlo se chytit. Ty jsi hrozný spoluhráč. Protože vidíš, jak já to sprintuju? A ty úplná nubka, ty prostě, ty nesprintovat, ty pomalý. Já musím se poškrabat. Jdem, ty vždycky. Ty prostě nevylezeš, jdem. Piu! Hop. Nemusím jít úplně na roh. Ale kam jdeš ty demente? Ale my musíme počkat, až jak dojde úplně. My musíme počkat, až tak. Ale chápeš to, že my jsme nemohli jít, protože prostě on nás zašlápl, se jako zašlápl teďka tebe, a to jsi nebyl ani na konci toho lana. Tebe prostě zašlápl, protože jsi šel. Chápeš? Já ti řeknu, nemáme jít, protože... Ty skočil pozdě úplně. Ne, ty skočil úplně pozdě, čau. Rageuješ. Teď je poprvé, co... Hej, to je poprvé, co jsem tady spadl. Hej, ale trochu pojď za mnou. Pojď tam. Můžu skočit. To budu trošku skočit. Dobrý, jdeme. Jdem. Na čas a hop. Tady čekáme. Jak projde, tak nejdeme, až jak bude na té druhé straně. Nejde, ne. Teď. A teď jde. Poink. Máme, hej, čuboči. Jako fakt? Tyhle. No. Počkej, zůstaň tu, já zatím zjistím, kolik potřebujeme toho dát charge, jakože se můžeme normálně skočit. Normálně skákej, pojď. Normálně skoč, pojď. Nekoukej mi, normálně skoč.
Jak moc nečar... Tyhle, to je pič. To je pičovina, to je pičovina, to je pičovina, to je pičovina. Tak skoč. Jo, skoč. Držím to. Myslím, obšurávací. Čekej, teďka se to pokusíme vyšplhat. Nejde to vyšplhat? Ne, to musíme skočit. Čau. To klouzat. To špatné. To velké špatné. Pojď. Ty dement. Oh. Teď ty skakat. Ne. Čekaj, já se můžu chytnout za tebe. No, nevadí. Jsem tu. Ty hajdl, přežívací. Já? Oni. Já, pokud se bojíte pavouků, kvůli tomu, že mají hodně nohou, tady si nemáte co bát, tady máte jen 6 nohou. Jako každý ostatní. Hmyz! Já debil! Ty držet. Ty držet. Já nemoc vylézt. Dobré, já být nahoře. Nebo ty? Jup, pojď. Přihyváku. Já jsem tu. Pom. Nemáš štěstí. Dobrý, pojď. Ty vole, ty jsi dement. Hej, jep. Žádné lezení po žebříku. To je nudné. Ano, přesně tak. Hej, ty vole, nepůjdeš to, ne? Dobrý. Dělej. Tak. Ne. Jak se říká? Ja. Tyhle, ne. Yes. Revive, dobrý. Pojď. Skač, dobře, skač. Ne! Počkej. Normálně skakej. Ty vám ne, vytáhni se. Já pořád, že musíte vytáhnout. Skáču, jo? Pojď. Tyhle. Já mám ještě. Dělej, pojď. Pusť se! A tref se na další. Ne, pusť se a tref se na další. Teď se já pustím.
Teď já to tady zaháknu. A já lezu. A ty se může pustit. A ty to zahákni trochu lépe, jsem to zaháknul já, dobrý. Tak. No Spike, no. Ne, pozor, Spike, ty jsi dement! Proč jsi dotknul těch Spikeů? Co čekáš, ty vole? Pokud byste chtěli, aby jsme tady dohrali 10 lajků minimálně, čauko.